poměrně nadstandardní učitelská základna. Tady jsou lidé, kteří mají velká očekávání. Když jsme přišli na Slovenskou technickou univerzitu, kde studenti dosud se na zkoušky psali na papíry na katedrách a doma se báli, že někdo vyškrtne. A zápisy probíhaly prezenčně u referentech. Materiály se množily na edičním středisku a nějaký Borex tam neexistoval. Tak prostě tady jsou uživatelé úplně jiné kategorie. Vy už spoustu věcí znáte. A na všech těch jednáních jsem to cítil. A já používám semestr, a já výsledky, a já mám ještě opusy, a já mám svého vlastního. To je těžký, je velmi těžký se přizpůsobit uživatelům, alespoň trochu, když každý používá něco jiného. No, uvidíte sami, jestli jsme to dokázali. Jestli jsme našli ty průsečíky a dokázali jsme vyloučit to zrno od plev a naimplementovat ty části, které by vás měly. Tak, a já se vrátím k tomu Adamu Zrčkovi, aby pokračoval chvíli on, když přijde ty reálné. Děkuji. Nadstandardně náročná uživatelská základna, jen jsme na standardní škola, tak máme i velké nároky. Pojďme se podívat na informační systém. Určitě na to už čekáte, Milan vám tady povídal, ukazoval vám to sluníčko, nebojte se, nebudete ho muset všechno používat, nebudete ho muset všechno znát, jenom tím ukazujeme opravdu tu komplexitu toho informačního systému, tak jak je a tak, jaké funkce poskytuje. Pokud si pamatujete na tu šipku, kterou jsem ukazoval před chvílí, jak to je to teď. Podívejme se, jak je to teď, jestli jsou jenom jedna akce, jedno zapsání známky na jednom místě, zapsání předmětu, okamžitě se projeví na všech jeho místech. Už se nebudete muset moci strachovat, jestli systém správně zmigroval vaše data do dalších systémů a jestli si další systém správně ty data načetl. Nebudete se muset strachovat o to, že si nestáhnete zadání seminární práce, které je přístupné pouze skrze semestr. Ukazoval jsem tam i nějakou hodinu, takhle jsme vypočítali nějaký umělý údaj, který ukazuje, za jak rychlou a krátkou dobu dostihne ISIS. Tak já věřím, že už jste určitě nedočkaví, jak to vypadá, že už nechcete poslouchat, co si tady povídáme. Takže já poprosím kolegy z Brna, aby vám ukázali jednu aplikaci, na kterou věříme, že se hodně těšíte a kladete na ní velký nároky a velký očekávání. Mezičasem, než se inženýr Klein připraví, tak bych vás chtěl poprosit, pokud byste měli na nás, na kohokoliv z nás, jakýkoliv dotaz, tak mé slušné kolegyně vám rozdají papírky, určitě tady budou chvíli pobíhat po aule. Napište cokoliv chcete, zeptejte se, když nám poděkujeme, budete radši, když nám napíšete něco ošklivého, jako se třeba dneska zobrazilo na studentském listu, tak to nebudeme moc rádi. Já už bych teď předal slovo Tomášovi Kleinovi, aby vám ukázal registrace a zápisy.